Ty vole. Platím lidem, dávám kazatě. To bude brutka. Uvidíš ten masakr, kamarád. Dej si detaily klidně. Dobrý. Co to bude? To bude hodně dobrý. Vepřově je vždycky dobrý. Korsálský. Vepřově, Tak ty můžeš no, zase co selský, ty jo. Zas to toč. Smetánek otvírá konzervu, vepřový ve vlastní štrávě. Ale leze. Jo, zatleskejte, že se to... Výborně. Já nevím, mám si něco udělat, nebo si to nakrájíte. Pane Smetánko, udělejte nám z toho nějaké jednohubky pěkně. No ty se poseru. Jo. Vidlečko.